je Briana a jeho nože a tomahavky. Výborně, to je ono. Je to tvojí šanstrvy. Je si pamatuješ vystřízlivě. On je dobrý, jenom musíš dát na kraj ten alkohol. O'Leary came with a bagpipe, some music for a play. That's how they show their respect for family. That's how they show their honor and their pride. They said it was a sinner's shame, and they winked at one another. And every drink of it, Tomahawk. Jestli má nějaký eso v rukávě, protože tohle to je takový jako... Eso v rukávě, nechtěl jsi ty tvoje párátka? To mi říkám. Nože, to je to nože. Ano. A jo. Nemáš něco speciálního pro naše diváky? No to vím, že mám. Ale vidím, že Jose už preventivně ušiel. Já už jsem si toho taky všimla. Já se mu ani nedivím po tom včerejšku. Karty mu nějak nejdou, že jo? Ne, ale já bych si klidně zahrála. Prečo ne? Dáme si partičky. A aby jich bylo pěkně krásně vidět, nech se páči, Majky, jdeme na to. Takže míchám. Šiklův mě řekl, že mám krásný zuby. Co ty tady teďka